přátelé, já vás zdravím u dalšího videa tohoto formátu, což jsou otázky a odpovědi. Vy, kteří jste na tomto kanále už dlouho a sledujete, tak víte, že vždycky dělám tohle video, když se mi nakupí koš s prádlem u žehlení, odpovím na nějaké vaše otázky. Půjdeme na to. Zdravím, Kači, mě by zajímalo, jak jste se zbavili dudlíku. Možná jste to říkala, ale uniklo mi to. Tak to už je hodně dlouho, že jo, Adámek už chodí do školy. A já popravdě ani si to nějak extra nepamatuju. Vím, že to bylo přirozené, že ho někde asi odložil a my jsme využili té situace, že jsme ho vzali. Tak se mi zdá, že to bylo, že jsme ho vzali, dali jsme ho pryč a řekli jsme, že dudlík prostě už není, že odešel nebo že ho odnesl skřítek. Já jsem hrozná, já už to nepamatuju. Ale prostě nebylo tam kolem toho žádné drama. Jo, já to beru tak podle svého pocitu a můj pocit tenkrát byl ten, že no nebudu ho nutit na sílu, aby jsme se ho zbavovali. Prostě přijde den, Dudel nebude mít do 15. S nadsázkou samozřejmě. My jsme měli ten pocit, oba dva i Pol, že jako dřív nebo později se ho sám zbaví úplně přirozeně a bylo to tak. Takže asi bych, co bych já doporučila, jestli můžu, tak nic nelámat přes koleno, jako já vím, že se říká, že Dudel křiví zuby a tak, no já bych to neřešila, jo, neřešila bych to. Možná na tom něco pravdy je, možná není, já nevím. Prostě dejte na svůj vnitřní pocit, na to, jak vlastně to děcko to vnímá a myslím si, že kolikrát je stokrát lepší nechat mu ten dudel na noc, když se cítí bezpečně a usne s ním, než mu to vzít a aby z toho mělo nějaké, jo, děsi a traumata, když vlastně o co jde, jo. Takže je to na každém, ale každý na to má jinačí názor, každý to může vnímat jinak, takže musíte dát na svůj vnitřní pocit, tak se řídím já. Co svatba ve Francii, byli jste? Nebyli jsme tam nakonec. Ona se zrušila, protože přišel covid a potom, když byla, tak padla na to samé datum jako svatba Pólovy sestry. Takže samozřejmě, že jsme upřednostnili svatbu rodinou než svatbu kamarádky. A jako mrzelo mě to, ale na druhou stranu, víte co, už to bylo tak, že my jsme byli velmi dobré kamarádky, protože jsme spolupracovali v hotelu, ale neviděli jsme se pak od té doby, jak jsem odjela a bydlela jsem vlastně už jinde, tak jsme se moc nevídali, už jsme si moc nepsali, takže to bylo něco úplně jiného, než kdyby prostě nemohla jít třeba na svatbu Fidovi. Co je tvoje nejlepší a nejhorší vlastnost a čím tě dokáže Pól vytočit? Tak moje nejlepší a nejhorší vlastnost si myslím si, že to je jedna a ta sama. A to je právě takové to, že mám ráda všecko udělané pořádně. A jsem taková jako odmala, byla jsem tak vedená, že všecko se musí udělat pořádně, takže to nezměním, jo, protože prostě jsem taková. Tak je to, zároveň je to dobrá vlastnost, protože tak nějak nemusím mít výčitky, že něco odbývám, jo, nebo že prostě se snažím dělat věci pořádně, ať už dělám cokoliv. Ať mě to baví nebo nebaví, například práce. Když jsem dělala v minulosti různé práce, že jo, tak no, nebavilo mě to pokaždé, ale snažila jsem se to dělat, jak nejlíp jsem mohla. Nemohla bych prostě, já nevím, když mi někdo řekl, ať tam vytřu podlahu v obchodě, tak to jenom tak přijet tím mopem, jak to dělali jiné holky a bylo jim to jedno. Já prostě teda, když už jsem to dostala, tu práci, že to mám vytřít, tak to muselo být vytřené pořádně a pak tam na mě oni museli čekat a stěžovat si a tak, jo. To je jeden příklad. Na druhou stranu je to i ale špatná vlastnost, protože tím, že se snažím dělat věci pořádně, není to tak, že bych se snažila mít všecko dokonale. To rozhodně ne. Jako já jsem perfekcionista, s tím se člověk podle mě narodí. To není něco, co... A nebo možná je to i tak jako tou výchovou. Zase na druhou stranu si myslím, že když se někdo narodí s takovou tou povahou bohémskou a je mu všecko jedno a je takový, jako že neřeší, tak těžko, když ho budete vést k tomu, že má být zodpovědný a nemá to v sobě, v té povaze, nebo zodpovědný. Prostě dělat všecko pořádně, tak to stejně nebude dělat, jo? Takže já si myslím, že s tím se člověk částečně jako musí narodit. No a samozřejmě, že mě to i omezuje, protože je pro mě těžké si říct, jo, já to nechám jenom tak, nedodělám to jako pořádně.
A nebo mě to i brzdí v tom, že já vím přesně, co bych chtěla dělat, jak bych to chtěla dělat, ale protože mám tu svoji představu a vím, že to chci mít pořádně udělané, tak to třeba ani nezačnu dělat, protože si řeknu, že to nemá cenu dělat, protože prostě to nebude tak, jak si to představuju. A tak mě to brzdí. Jo? Takže moje jako nejlepší vlastnost a nejhorší vlastnost jsou vlastně jedna a ta sama. No a co se týká mého muže, co mě na něm vytáčí, jsou to takové ty prkotiny, co je v každém vztahu, jo. Že když mám mé dny, tak několikrát vytočí i to, že dýchá. Proč si nedopřejete kadeřníka alespoň na ostříhání? A dopřeju si ho, zrovna si ho budu dopřávat příští týden, nebo teda v týdnu, kdy sledujete tohle video. Předevčírem byl Adámek u kadeřníka, u kadeřnice. A při té příležitosti jsem se objednala už i já. Vím, že to je třeba. Na druhou stranu, prostě já nevím, já to jako nějak extra neřeším. Vím, že to mám dlouhé a že je třeba trošku ty vlasy zase oživit. Ale pro mě to jsou jako prkotiny. Jo, takové blbosti. Já nevím, já jsem to nikdy neřešila. Nikdy jsem jako neměnila barvu vlasů, nikdy jsem extra neřešila střihy. Jo, já tak nějak to nechávám. A pak jednou za rok se ostříhám, že to pořád nějako sestřihnu a je klid, pak to nechám zase dorůst, jo. Takže už jsem dospěla do toho bodu, že jo, musím si najít ten čas na sebe s tím, že se nechám ostříhat, takže jsem objednaná na mokré stříhání a jako nebude to nějaká extra změna, ale prostě zase jo, si to nechám tak jako nějak asi postupně, zkrátím to a chvilku budu tak jako, takže jo. Už jsem si našla ten čas i na sebe. Chci se zeptat, zda se necítíš osamocená, nechybí ti kolektiv nebo nějací přátelé? Tak já jako přátelé mám, ale vy víte, že já prostě dávám před kvantitou přednost kvalitě, takže já jsem nikdy nebyla člověk, který měl kolem sebe plno lidí, plno přátel, že bych byla součástí nějaké party, to prostě nejsem já. Jo, já jsem vždycky měla jenom pár tak kamarádek. A tak je to i teď. Samozřejmě nejlepší kámoška Fido je v Irsku, ovšem s tou my komunikujeme na denním pořádku, posíláme si každý den videa, takže o sobě víme jako všecko, co se děje v ten den. A ono, co mám potom jiné kamarádky, které jsou tady, tak oni chodí do práce, že jo, mají taky děti, mají své rodiny, takže když mají ten čas, tak a nejsou v práci, a třeba zrovna nejsou s těma dětma, tak taky chtějí mít ten čas pro sebe. My si jako zavoláme nebo si napíšeme, ale ne vždycky se musíme scházet. Ale jo, třeba během toho adventu, jo, tak to jsem se scházela s kamarádkama. Šla jsem asi 3x nebo 4x na kafe a tak. Ale myslím si, že jak se dostanete do bodu, že máte děti, domácnost, chodíte do práce, jak normální člověk, jo, tak prostě není nějak extra čas a možná někdy ani ta nálada být mezi lidma. Jo, v mém případě to je jiné, já pracuju z domu, ale tím, že dělám to, co dělám zase, tady tak ty sociální sítě, tak i přesto, že já nejsem s těma lidma, tak jsem vlastně ale s těma lidma furt, protože s nima musím furt komunikovat, odpovídat na dotazy, na komentáře a to člověka jako taky vyšťavuje. Je těžké si to představit asi, protože kdo to nezažije, tak neví, ale fakt to není jednoduché, pokud vám přijde, což je super a já jsem za to ráda, že jo, tady pod YouTube videa mi chodí strašně moc komentářů a já se snažím každému odepsat, ale už jsem se dostala do toho bodu, kdy nemůžu odepsat úplně každému, protože fakt jsem trávila třeba 2 hodiny jenom odpovídáním na komentáře a to šlo třeba jenom o ty smajlíky, jo, ale když tomu připočtu ten Instagram, tak a potom sem tam přijdou i zprávy na Facebooku, jo, tak prostě se to nahromadí a fakt úplně jednoduše vám to zabije půlku dne a pak zjistíte, že jste vlastně nic neudělali, to, co máte udělat. Takže to jsem se dostala úplně něčemu jinému, každopádně já si určitě čas na kamarádky udělám, ale prostě všichni máme nějaké životy a já, když potom ten čas na ně mám, tak si neberu ten foťák sebou, jo, prostě já si chci popovídat a nepotřebuju nikomu oznamovat, jdu na kafe, nebo jo, jako nemám tu potřebu, takže tak, jako kamarádky mám, ale není jich jako moc, ale mám. Mě by zajímalo, jestli máte nějaký časový horizont, jak dlouho ještě chcete hledat dům, případně, jestli nenajdete, si koupíte byt. Nemáme nějaký časový horizont, prostě tady ta věc podle mě není dobrá jako uspěchat,
aby si člověk řekl tak a teď do 2 let musíme něco najít, protože potom právě je velmi jednoduché sklouznout k takovému tomu, že se spokojíte s něčím, s čím ani nejste třeba tak vnitřně naladění, jenom proto, že si řeknete, tak ale já už to musím, jo, musím to koupit. Prostě jedno jsme nahoře, jedno jsme dole. Zrovna teď je to blbé období, že všechno je předražené, na druhou stranu zase těch kupců třeba není tolik, jako bylo v době, kdy ty nemovitosti byly za nižší ceny, ale zase byl obrovský zájem, takže zase tam byla ta konkurence. Prostě nikdy není ta doba ideální. Ale myslím si, že v každém případě není dobré věci uspěchat. A do bytu, já si nemyslím, že bychom investovali do bytu. Prostě Paul koupil byt v Jirsku, máme s ním špatné zkušenosti. Koupil tenkrát byt v novostavbě, byl to prostě nový byt a nakonec to dopadlo tak, když jsem vám to říkala, ten příběh, jo? Že tam prostě to, kdo vedle vás bydlí a kdo potom se nastěhuje do těch domů, neovlivníte a nakonec prostě se ten byt musel prodávat pod cenou. Jo? Pokud to znamená, že bychom nenašli nějaký dům a museli bychom jako si pronajímat, no tak si radši budeme pronajímat. Ten pronájem na jednu stranu taky není špatný v tom, že vlastně vy nejste svázaní na to jedno místo nebo úplně tak, jako když něco koupíte. Já vím, že tady v Česku se to bere jinak, protože každý vidí to, že platíte peníze někomu jinému, ale zas to má jiné výhody. Jo, že vlastně jakoby neplatíte do svého a to je hrozně v nás tak zakořeněné. A já s tím, jak jsem vlastně žila v tom Jirsku a pořád jsem několik let, že jo, kolik? 12, 13 let jsem pronajímala si, tak jsem ale zjistila, že mě to nevadí, jo, že mě to nevadí a že vlastně v té době už byli lidi mého věku, mý známí přátelé, kteří kupovali domy, stavěli domy a taky se mě ptali, jestli mě nevadí, že si takhle, že jako vlastně v podstatě někomu platím třeba hypotéku tím mým nájmem. A já jsem to neřešila, jsem říkala, že ne, prostě pro mě hlavní, že žiju, jako žila jsem spokojeně. A, takže jo, já to nemám v té hlavě tak nějak, nemám to prostě v té hlavě tak nastavené, že ten nájem je úplné zlo, jo, že prostě je to špatně. Myslím si, že v mnohých případech je to daleko lepší volba, než koupit něco. Neláká vás se přestat barvit a být přirozenou šik stříbrnou vláskou? Ne, neláká. Jako upřímně, nemyslím si, že bych tom vypadala nějak špatně, ale neláká mě to. Myslím si, že ještě nejsem tak stará na to, abych musela mít ty šediny po celé hlavě. Katko, máte moc pěkné šperky, kde nakupujete pro inspiraci? Tak já většinou to je tak, že když se jdeme podívat někam do obchoďáku, tak prostě já to mám ráda, jo? Já mám ráda tady to, bílé zlato, nebo spíš stříbro, bílé zlato vlastně nemám z bílého zlata nic, myslím, no to nemám. A vždycky jsem to měla ráda, takže vždycky jsem měla ráda prostě náušnice a prstýnky a takto. Většinou si vybírám takové, co nemá moc lidí, nebo co není zrovna extra trendy. Jo? Já nějak tím trendům nepodléhám, ani co se týká oblečení, ani co se týká líčení, jako to už vůbec. A ani v tom, co se jako nosí zrovna, jo? Protože za mě, já mám ráda takový ten elegantní styl, a možná trošku extravagantní v těch špercích. Mám pár takových prstýnků, které jsou podle mě extravagantní a ne každý by si je koupil, ale mně se to líbí. Takže já jsem ochotná si připlatit za, já nevím, nějaký pěkný jako řetízek s přívěškem anebo za náušnice, protože vím, že to vynosím, protože já to ráda střídám. Někdo, pro někoho je to třeba blbost, že jo? Protože si řeknou, jako to nepotřebuju, stačí mi jedny náušnice. Ale to je třeba věc, kterou já mám ráda, jo? Takže já mám několikatery náušnice, několikatery prstýnky, ale musím se přiznat, že teďka jako moc ty prstýnky nenosím, ale ty náušnice a ty řetízky fakt jako střídám, protože to mám ráda. Takže sem tam jako koupím něco, nebo jsem koupila online, ale většinou pravidlo je, že když jdeme někam na nákupy a náhodou tam uvidím něco hezkého, nějaké pěkné náušnice, tak si je koupím. Jaký byl největší kulturní šok, když jste přijela do Irska a pak, když jste se vrátila?
No pro mě byl největší šok asi ten, jak jsou tam všichni milí. Jsem jako zjistila, že když se jdete někam na něco zeptat, anebo jste v obchodě, tak to není jako problém se zeptat a někoho poprosit o pomoc. Vlastně to, jak jsou nápomocní, tak to byl pro mě ten kulturní šok, což je na jednu stranu velmi smutné, jo. Že vlastně taková nějaká ta soudržnost lidí. Ti Irové jsou takový fakt srdeční a tak. Takže to byl pro mě takový ten kulturní šok. Jaké doplňky stravy užíváte? Pěkný den. Tak doplňky stravy. Koupila jsem si magnézium v lékárně. Takovou jako tubu, co mi paní dala. A tam je snad napsané, že se může užívat až 3 kapsle denně. A tak já užívám jednu. Asi bych mohla spíš ty 2. Vždycky dát si jednu ráno a jednu třeba odpoledne po obědě. Musím si na to ale myslet. Ráno si vždycky dávám, ale pak na to zapomenu. Používám Dčko jako vitamin D. A co tam ještě je? Cčko to koupil po... Jo, a kupuju si omega 3, takové kapsle od toho Mollers, tak nějak se to jmenuje. Prostě rybí tuk. Jestli pociťuju nějakou změnu, to říct nemůžu. Už to užívám asi tak, ne úplně dlouho, na roky ne, ale na měsíce to je, jo, takže třeba 2 měsíce. A zatím nějak extra změnu nepociťuju, ale tak myslím si, že mi to neuškodí. Co se změnilo v dobrém i špatném se stěhováním Póla? A moc děkuji za tvá videa. Tak ve špatném myslím si, že vůbec nic. Jo? My jsme konečně rádi, že jsme spolu. Konečně je to tak, jak to má být, že je rodina pohromadě. A řešíme všecko spolu a Pól je neskutečný v tom, jak mi pomáhá. Jako fakt. On je fakt partner, si myslím, kterého by chtěla každá ženská. Protože s ním jako si člověk připadá, tady teď ho vychválím, prostě s ním člověk ví, že když bude v prčicích třeba, jo, tak on vás neskritizuje, on prostě není kritik, on nekritizuje, on třeba dá na tu danou věc, jo, ten svůj pohled, ale vždycky je to v pozitivním duchu. A nikdy to není takové ale a tak co čekáš, když, jo, prostě takové ty kidy, které nikdo nepotřebuje slyšet, když se cítíte špatně. A on to má v sobě. A je to podle mě tím, že prostě je to taková ta irská povaha, že oni už od malička jsou vedení tak nějak k tomu pozitivnímu přístupu mě přijde, jo. Prostě tam, i když se má někdo blbě, tak prostě si nestěžujou. A my to máme v té naší povaze, že všecko je, víte co. Takže s jeho stěhováním se změnilo to, že mám konečně tady prostě parťáka a samozřejmě taky, že máme spolu, že trávíme spolu ten čas a Adámek ho tady má a žijeme spokojeně, normálně, jsme normální rodina, nejsme žádní hogofogo a prostě ne vždycky to bylo jednoduché, že jo, když jsme byli takhle rozděleni, ale protože si oba dva věříme, protože jsme dospělí lidi, kteří si prošli svými, jako máme nějakou minulost a z toho jsme se poučili, tak prostě, nevím, asi víme, jak se ve vztahu chovat a co říct a neříct. A prostě já si myslím, že to je důležité taky, že i když jste s tím partnerem několik let, tak je dobré být k sobě taktní a mít takovou tu úctu a ne vždycky je třeba říct tomu druhému, co přesně, jakože máte třeba pocit z něčeho, co se vám na něm nelíbí. Já nevím, my to u nás máme tak, jo. Ježišmarja, teď vidím, že se mi tam změnilo. On je fakt chlap do nepohody, jo. A já jsem hrozně ráda, že jsme se takhle našli a že to je prostě fakt chlap, kterému já můžu věřit stoprocentně, on mi může stoprocentně věřit a co potom si myslí ostatní nebo co říkají, je nám úplně jedno, protože my dva víme, co jsme si zažili, čím jsme si prošli. Ono se to těžko vysvětluje třeba lidem, kteří nikdy nezažili takový vztah a neprošli si tím, čím jsme si my prošli, ať já nebo on, nebo pak i společně ještě v tom Irsku. Tak to nevysvětlíte některým lidem a můžou si říct, jo, to jsou keci, prostě ne vždycky je to tak, jo, ale říkám, to jako člověk musí zažít, prožít a potom ví. A začíná mě blikat baterka, takže budu muset vyměnit baterku. Letíte někdy ještě do Irska? No samozřejmě, že jo, máme tam rodinu, celou půlku rodiny. Pol tam má sourozence, rodiče. Poletíme, ale tenhle rok uvidíme kdy, protože tím, jak my jsme neustále
vlastně celé ty roky to byla vždycky dovolená Irsko nebo Česko, tak bychom strašně rádi vycestovali někde jinde. Jo? Ono je to těžké skloubit, protože samozřejmě ta rodina vás chce vidět a i vy chcete vidět rodinu, ale na druhou stranu jako chceme vidět i něco jiného a jako cítíme, že to potřebujeme, protože Irsko je super, jo, je to super, ale není to úplně, prostě my to nebereme jako, že to je fakt dovolená, protože zaž tak není. Minule se to protáhlo na delší dobu, než jsem já plánovala, to ještě Pol tady nebydlel. A ono to není fakt jako jednoduché takhle kempovat na podlaze. A co, potom jsme koupili teda nafukovací postel, tu jednu menší. A byly tam samozřejmě tenkrát i dotazy, proč si jako nekoupíme něco tak a tak. A prostě mě se k tomu nechce moc vyjadřovat, prostě je to nepraktické, jo, rodiče tam nemají moc místa sami a my, aby jsme si tam ještě koupili nějakou postel, anebo jim prostě nechceme jim v jejich prostoru dělat změny. Myslím si, že nám to nepřísluší, oni jsou spokojení s tím, jak to je a my jsme tenkrát, nebo jsme rádi, když tam přijedeme a můžeme tam vlastně být, protože to taky není automatika, že jo, ne všichni rodiče by vás nechali třeba měsíc, dva měsíce u nich a prostě znám takové lidi, kteří musí jezdit do hotelu, když jdou navštívit rodinu, rodiče. A jaký máte věkový rozdíl s manželem? Vy jste pořád jako holčička. No to nejsem, ale děkuji. 6 let je mezi náma, ale... můj muž vypadá starší, jo. Já si pamatuju, že když jsem ho viděla na fotce, než jsme se potkali, tak já jsem si fakt myslela, že je daleko starší, než jsem já. A zjistila jsem, že jako není, že těch 6 let pro mě je ideál. Já jsem nikdy neměla partnera, který by byl stejně starý jak já, anebo třeba o rok starší, vždycky to bylo o víc let. Takže pro mě jako je to ideál těch 6 let. A myslím si, že to není fakt o věku, je to o tom, jak je ten chlap nastavený a i mladší chlapy jsou určitě jako zodpovědní a tak, akorát, že já jsem se s tím moc zatím nesetkala, ale vím, že existují, jo. Ale pro mě vždycky jsem prostě chtěla staršího partnera. No a nakonec teda jsme se našli a jsme o 6 let. Které filmy nebo seriály se vám v poslední době líbily? Včera jsem o tom zrovna mluvila na Instagramu, ale řeknu to i tady, že jsme na Disney Plus náhodou narazili na seriál Only Murders in the Building. A je to fakt takový jako komedie, mně to přijde, že to je komediální seriál, kdy trojce obyvatel, kteří bydlí v luxusních apartmánech, myslím, že to je v New Yorku, tak jako se najednou ti obyvatelé toho bloku, toho domu, jsou vraždění. A tady ta trojce, protože má ráda podcasty a kriminální příběhy, se najednou rozhodnou vyřešit a řešit tady ty případy a točí z toho podcast. Jo? A je to strašně vtipné. Na druhou stranu je tam prostě vždycky takové to, že si fakt zapřemýšlíte, kdo je vrah, kdo by to mohl být. A my jsme teda, zatím jsme se netrefili, jo, s Pólem. Zatím jsme se netrefili a ta první vražda, co se tam stala, tak nás strašně překvapila, kdo to nakonec byl. Takže to vám můžu doporučit. Potom je tady otázka, která je podobná té minulé a to, jaké to je být po tak dlouhé době zase jako rodina manžele spolu. Já nevím, jak na to mám odpovědět. Prostě my tak nějak žijeme spokojeně, že jsme spokojeni, i když jsme byli rozdělení, protože prostě v tom našem vztahu je ta důvěra, jo? A známe se. A samozřejmě, že teďka je to 100násobně lepší, protože jsme konečně spolu. Ale já nemůžu říct, že by proběhla nějaká změna. Že bych třeba já najednou měla pocit, že se nemůžeme jako synchronizovat a že teďka jako jo, Pol by měl pocit třeba, že musí dodržovat nějaké pravidla, které já jsem si tady nastavila za tu dobu, kdy on tady nebyl. Nic takového neproběhlo. Prostě mně přijde, že my jsme se jenom jako dali dohromady, ale fungujeme úplně stejně, jak jsme fungovali předtím, než jsme se rozdělili. Nikdo si na nic nemusel zvykat, jasně, že jsem mu musela říct, kde co je, tak to je normální, že jo? Ale jako... Já nevím, jak na to mám odpovědět. Prostě žijeme tak, jak jsme žili. Zajímavá otázka. Ahoj Kati, mě by zajímalo, jestli by byla pro tebe překážka nadváha u partnera. Jak to vnímáš?
Tady to je teda hodně individuální a vím, že co řeknu, tak se nebude líbit plno lidem, protože v dnešní době se taková ta jako obezita nebo až ta, myslím tím tu nezdravou obezitu, tak se to jako standardizuje a dokonce mně přijde, že se z toho začíná dělat nebo se z toho udělal určitý, jakože to je cool. Každého přitahuje něco jiného a to je věc podle mě, kterou jako si nevymyslíte, nevycucáte z prstu, že když vás nepřitahují obézní lidé, nebo v mém případě muži, tak jako i kdyby byl ten chlap sebelepší a fakt by byl prostě hodný a všecko, tak prostě pokud tam není taková ta chemie, tak jako s tím nic neuděláte. A já to tak nevím, třeba bych to měla u nějakého chlapa, kdybych to zažila, jo? Že fakt bych si řekla, tyjo, a je mi to jedno. Ale jako nepřitahují mě muži a nikdy mě nepřitahovali, kteří byli obézní. A teď já se bavím fakt jakože o obézních, ne chlap, který má malé břicho, to jako neřeším, jo? Ale bavím se fakt už jako o člověku, který je velký, tak mě to nepřitahuje. Jo? Takže jako kdybych si měla, takže vím, že prostě s takovým člověkem bych do vztahu já nemohla jít, protože by to bylo nefér vůči němu. Každého z nás přitahuje něco jiného. A takové to si říct, jako na vzhledu nezáleží, je blbost. Protože já si myslím, že na tom záleží. Že prostě ten člověk, se kterým vy jste, se vám musí líbit. A někomu třeba víc záleží na tom, jak je ten člověk vnitřně a už mu tak nezáleží moc na tom obalu. Ale já si myslím, že všechny tady ty... brácha mi volá, takže pozor. Ano, slyším. Přátelé, právě jsem se dozvěděla v tomto momentu, kolik je 11:15. Že se ze mě stala tetka, takže už jsem i já tetka. Kdo by to řekl? Tak ježišmarja, máme malého ptáčka druhého. Takže to mám radost. Teď to mě úplně potěšilo. Takže jsem úplně zapomněla, o čem jsem vlastně mluvila. Se budu muset podívat, jsem nechala ten telefon tady, když mě bratr volal. Bavili jsme se o tom, jestli by byla pro mě překážkou nadváha u partnera. Jako nadváha záleží jaká. Pokud by byla mírná nadváha, tak mě to nevadilo. Jo, asi to jako ne, protože se to může stát a tak dále. Ale pokud by to bylo takové to, že ten člověk by byl fakt obézní, tak by mě to vadilo, tak bych prostě do toho vztahu nemohla jít, jsem vám upřímná, prostě nebudu tady říkat, jak na tom nezáleží a jak záleží na tom, jaký je člověk vnitřně a jak prostě je naladěný a tak, protože podle mě záleží i na tom, jak se vám líbí. To všecko vytváří nějakou tu chemii a tu přitažlivost v tom vztahu. Jo. Takže přišel Paul, já mu musím říct, že se mě tetka. Jsem se pochlubila a ježišmarja, nemůžu se dočkat, až uvidím malé mimínko. To mě bude připadat teď Adam, že je úplný obr, když prostě uvidím malinké narozené mimínko. No a teď mi začne zase blikat baterie. To je taková radostná zpráva, jak se těším, až uvidím. Řešíte nějak složení potravin, non-toxic drogerie a podobně? Teď je toho všude tolik, co se řeší. To je pravda, prostě řeší se každá prkotina. A já to nechci zlehčovat, určitě je to důležité se dívat na tady ty věci. Ale buďme reální, jo? Nebo já to beru jako takto. My jako malí spotřebitelé nemáme zase až takovou moc, jako mají ty obrovské továrny a obrovské společnosti, které vypouští tady všude opravdu jako ten bordel a toxické věci. A tak a já nechci jako říct, že nezáleží na spotřebiteli. Samozřejmě, že když se rozhodnu já, rozhodne se někdo jiný a další, tak to jako ovlivní. Štve mě tady ten pohled na ty věci, že třeba se hejtí lidi, kteří nepoužívají bio prací prášky, nepoužívají toto tamto, co je šetrnější k přírodě. Protože jsou jednoduchý nějaký ten cíl, jo? Ale potom ty společnosti, které opravdu jako zaneřádí tu přírodu, které prostě ničí životní prostředí a je to prokázané, tak proti těm nikdo nejde, protože prostě ti mají tak dlouhé lokty a ti mají lidi na takových místech, že to, co je opravdová hrozba, tak se neřeší. Jo, takže já jako takový malý spotřebitel se snažím sem tam něco si koupit. Jo, spíše tohle pro takový ten pocit a nemám úplně tak pocit, že by na tom u mě záleželo.
Na druhou stranu, co se týká třeba jako těch pracích prášků a tak, víte, to já kupuju v normálních řetězcích, jo. Já jsem viděla, kolik stojí ty prací prášky i v tom DM-ku. Někdo může říct, není to tak drahé, ale já vím, jak peru, kolik toho peru, takže mě ten jeden prací prášek by kolikrát třeba ani nestačil na to moje prádlo, na to jedno praní. Teď myslím to jedno praní, jako když se rozhodnu v ten jeden den prát, jo, ne na jednu pračku. A leze to strašně do peněz. A já si přece nebudu hrát na to, že si kupuju tady bio prací prášky nebo nějaké takovéhle, víte, o čem mluvím, nemusím to tady dopodrobna vysvětlovat, když jako a nebudu to opěvovat, protože prostě na to nemám. A ono totiž tady ty věci, to se nastřádá, že jo, tady je to, tamto, ono je to strašně drahé, nebo v poměru s tím, co koupíte za normální velký prací prášek, tak je to daleko dražší. A jako nevymluví mi to nikdo, že mi bude říkat, že něčeho stačí méně a vypadá to lépe a prostě ještě je to šetrné k přírodě. Já jsem prostě toho názoru, že miluju přírodu, vy to víte, já jsem prostě člověk, který miluje přírodu, chodí rád do přírody, vždycky upřednostním tu přírodu před městem. Byla jsem k tomu tak vedená odmala. Jako snažím se tu přírodu chránit tím, že bych si v životě nedovolila cokoliv vyhodit v té přírodě, jo. A další věci, nešlapat tam, kde se nemá, netrhat to, co prostě se trhat nemusí, abych, jo, ale co se týká tady těch věcí, jako jsou prací prášky a ta kosmetika, jo, sem tam člověk si to koupí, dopřeje si to, ale pokud řešíte prostě fakt, už jste normální rodina, která má normální příjmy a máte normální výdaje, nebo prostě běžné výdaje, tak přece nedáte, já nevím, 380-400 korun za malinký prací prášek, který máte sice ten pocit, že jste pomohli té planetě, ale potom nemáte co jest jako po zbytek týdne, nebo prostě nevyjdou vám peníze, jo, to prostě tak podle mě normální člověk jako neuvažuje, nebo běžný spotřebitel. Stal se z toho hrozný trend, všichni to následují, protože prostě je to cool a nedej bože, aby někdo řekl něco jiného, tak prostě jako jo, samozřejmě se na jeho hlavu sesypou kritika a tak, a to čekám a je mi to upřímně úplně jedno. Prostě já s váma sdílím to, jak to u nás je. Žijeme tak, aby jsme my žili spokojeně, dobře, aby jsme nemuseli řešit to, jestli půjdu vyprat prádlo, anebo půjdu koupit rohlíky. Jo, jsou pro nás určité věci důležitější než prostě tady ty. Já tu filozofii beru, co je kolem toho, a souhlasím s tím, ale bohužel ti lidi, kteří na to mají ten největší vliv, ty státy, Amerika, Čína a tady ty, jo, tak jako tam žádná změna nějak extra neprobíhá, neproběhne, protože prostě to je tak, jak to je. Jak si Paul zvykl v Česku? Já si myslím, že si zvykl dobře, ale pořád si myslím, že je moc brzo tady to komentovat. Jo, není tady zase tak dlouho. Myslím si, že jako se mu tady líbí, že názor nezměnil. Nadšený je prostě z těch možností tady, co se týká vyžití a jo, sportovního, myslím, a tak nějak jako toho outdoorového, že je nadšený. Takže zatím já můžu říct, že nadšení, prostě neproběhlo tady nic, že by řekl, jo, jako toho jsem nečekal a nelíbí se mi to. Snaží se pomluvit česky, když tu žije, a jak je dělá, a teď to nepokračuje, protože já jsem si dělala screenshot na Instagramu. Tam jsou jenom prostě takové ty. Ano, on mluví všude česky, kdykoliv spolu někam jdeme, do restaurace, tak on automaticky, když něco jde jako si zjistit, a teď si chtěl kupovat něco ve sportu a tak a nevěděl, jestli tam mají tu velikost, tak prostě jde on. Vlastně komunikuje česky všude, kam jde. Jo, a komunikuje on, protože se chce pořádně zdokonalit. Já si myslím, že on má tu komunikační češtinu na úplně normální úrovni, že se domluví, ještě se nestalo, že by mu někdo nerozuměl, že by prostě chtěli po mně, abych něco přeložila, protože já tam sice jsem, ale já vždycky jsem jako dál a dělám si svoje a co on potřebuje si vyřídit, objednat, zeptat se, tak si dělá sám, jako nejsme malé děti, že jo. Ani on jako, že by se mě zeptal, prosím tě, pojď se mnou, ne, on to bude jako automatiku prostě. Jo, to je zase těžké vysvětlit, prostě je tak nastavený,
a on je naučený, žil v různých státech, žil třeba i v Norsku, naučil se norsky, jo, takže, nebo teď už moc jako nemluví, ale když tam žil, tak jako mluvil, jo, takže pro něho to není bariéra, prostě on se rád učí novým věcem a klidně jako si objedná věci a zatelefonuje, kam potřebuje a jakože by se někdy třeba, on to ani nebere tak, že by se ztrapnil, jo, to je taková ta naše česká podle mě povaha, že my máme ten pocit, že se ztrapníme a co si o nás budou myslet. A realita je taková, že prostě ti lidi většinou jsou, jako víte co, jako nebudete se smát nikomu, když něco řekne špatně, nebo to skloní, zrovna to slovo jako to skloňuje špatně třeba, tak nebudete se mu smát, jo, snažíte se mu pomoct automaticky, nebo tak jsme se s tím setkali aspoň my. A každý si cení toho, když se snaží mluvit. Ale v té realitě, v tom reálném životě, v tom reálném světě je to úplně něco jiného, než když by se měl tady prezentovat ve vlozích a zkoušet, jo, a teď prostě je to tlak, ono se to nezdá, ale prostě je to tlak na vás vyvíjený tím okolím a tím, že prostě podívá se na to třeba 20 000 lidí a teď samozřejmě, že tam budou lidi, kteří se na to podívají jenom z toho důvodu, aby mohli kritizovat a aby mohli říct ten svůj názor, ten správný názor, který mají, protože oni prostě vás znají nejlíp. A prostě když nechce mluvit ve vlozích česky, no tak nebude mluvit česky, jako já ho do toho rozhodně nutit nebudu, protože vím, že normálně mluví česky takhle v reálném životě. No, teďka jsem zjistila, že asi mikrofon se nenahrával, tak je možné, že v části tady toho videa bude jiný zvuk trošku, tak to omluvte, prosím vás. Ale zakončím to tím, že prostě komunikuje normálně, nebojí se komunikovat, stále si samozřejmě, on teda má nebo měl do nedávna, prostě několik let online jako učitelku, se kterou měl hovory a se kterou procvičoval, to prostě bylo několik let, ještě byla s náma už od Irska, myslím, no. Ale teďka prostě hledá někoho, kdo by mu dával ještě takové to, jakože by chtěl být v kolektivu těch lidí, kteří se učí češtinu, aby to mohlo pořádně. Takže pokud jako jste někdo tady z okolí a znáte někoho, kdo by učil češtinu, protože my jsme tady se byli zeptat, ale bylo nám řečeno, že tady to je jenom pro Ukrajince a vlastně jiní cizinci tam nemůžou být. Paní, jako Pol tam byl teda sám, jo, ale říkal, že paní vlastně mluvila rusky a učila ty Ukrajince česky a necítila se na to, aby vlastně on tam mohl být, ale on jí říkal, že mi to je jedno, já tam klidně budu, klidně mluvte rusky. On je ochotný, prostě mu to nevadí, mluvte na mě rusky, já budu mluvit, jako já si to budu překládat v hlavě do angličtiny a pak vám budu odpovídat se snažit česky, jo. Tak to vám prostě ukáže, jak on je nastavený, on prostě nebere tady ty věci jako překážku. No, ale bohužel teda paní jako se necítila komfortně, že by si nepřipadala jako zodpovědná, že má takového studenta, kterému nedá tu plnou takovou jako podporu nebo oporu v tom učení toho jazyka, jo. No, ale tak jako pokud někoho znáte, kdo učí češtinu, protože jsme našli taky další kurz, ten se ale neotevřel, jo, tak klidně mi napište. Do e-mailu by bylo asi nejlepší, jo. E-mail je tady v informacích tohoto kanálu. No a to je všecko. Já doufám, že jste si dnešní video užili, že jste se třeba jako trošku zase něco dozvěděli. Hlavně, že jste si vytáhli nohy na gauč, anebo jste si je dali na stůl a vychutnali jste si třeba kafe nebo čaj. No a já jdu tady poklidit toto všecko, jdu srolovat ponožky a mám radost, že mám všecko hotové. Ještě vidím, že na balkoně je jedno tričko a Adamkův svetr a potom moje sportovní potvrda, to se jako nemusí. To nechám tak. No, takže přátelé, mějte se hezky a uvidíme se spolu zase příště u dalšího videa. Ahoj.